My jsme získali dotaci z operačního programu Podnikání a inovace pro konkurenceschopnost ve výši 134 milionů korun právě na digitální technickou mapu z celkové teda částky 168 milionů korun. Já tento projekt vnímám jako samozřejmě významný, pomůže to, nebo digitální technická mapa, my tady provozujeme ve verzi 1, když to řeknu, tohle je verze 2 digitální technické mapy. A tak, jak z toho názvu už jako vyplývá, tak je to prostě digitální mapa technické infrastruktury v území. To znamená, využijí to potom zejména tedy stavaři, obce, města, kraj samotný, projektanti, investoři v rámci stavebního řízení. Zapadá to do celkového konceptu digitalizace stavebního řízení. Takže můžete si to představit prostě jako virtuální mapu, kde máte technickou infrastrukturu a veškeré ty prvky té technické infrastruktury v tom území. A budeme na to využívat také letecké snímkování a skenování vlastně povrchu prostřednictvím automobilu, který projíždí tím územím a snímkuje. A my vlastně v té souvislosti digitalizace postupujeme, nebo abych to spojil i s takovým dalším projektem, což je například projektování v tom BIMu, kdy vznikají ty virtuální, to jsme se tady bavili o tom na minulé tiskovce, virtuální vlastně dvojčata těch staveb v tom území. A my máme v plánu samozřejmě potom tyhle ty stavby zase začlenit do té digitální technické mapy, takže když to potom představíte v tom výsledku, tak vznikne vlastně takový jako virtuální prostředí toho území. A zapadá to do toho konceptu digitalizace stavebního řízení. Já samozřejmě to vnímám taky jakoby velký posun kupředu, nejenom pro stavební firmy či nějaký inženýrství, stavitelství, ale samozřejmě především pro samosprávy, protože vnímáme to i tak, že nejenom některá samospráva se do toho pouštila sama, někde se do toho pouštily svazky obcí a pak samozřejmě docházelo k tomu, že se ty různý systémy nedokázaly propojit, to znamená, tady bude celistvý systém pro celý region, pro celý stát. To znamená, určitě dojde k posunu do budoucnosti, ale na druhou stranu musíme upozornit i na to, že po nás to vyžadoval stát a stojí to nemalé finanční prostředky. Jednak samozřejmě poděkování z mé strany kolegům, kteří se na to podíleli a podílejí. Pan Matějka to tady jistě určitě řekne. My jsme od státu získali dotaci, to, co jsme žádali, to znamená 134 milionů korun, ale ten druhý krok je určitě tady potřeba říct i to, že samozřejmě pak jsou nějaké aktualizace a udržitelnost toho projektu a na to ještě dneska nikdo neodpověděl, to znamená, aby jsme se nemuseli bát toho, že to bude zas další zdroj krajského rozpočtu a aby to prostě budeme usilovat o to, aby ty zdroje šly od státu a ne, aby se na to musel podílet kraj do budoucnosti. Bavili jsme se už o tom, že ze strany krajské správy silnic Libereckého kraje i silnic LK budeme koordinovat v podstatě to, co by ta mapa mohla umožňovat, jak by mohla být přívětivá směrem k těmto organizacím, bude se to týkat pasportu, komunikací, pasportu zeleně, dopravního značení, souvisejících staveb a to by ten systém měl umožňovat a proto už v tom prvopočátku teď formou nějakého koordinátora budeme spolupracovat, takže to je jenom, že už ten proces je v běhu. Jenom úplně stručně, myslím, že to je dobrý projekt, který určitě pomůže stavebníkům při přípravě staveb, ale má to jedno velké ale. Asi všichni tušíte, že ve chvíli, kdy se chystá zásadní změna legislativy, nový stavební zákon, vedou se diskuze o tom, jestli zůstane ta původní varianta, nebudou nějaké změny, tak by asi dávalo velkou logiku, aby digitální technickou mapu spravoval nejvyšší stavební úřad na území celé republiky, protože to, že to dělají kraje, jsou v přípravě těch projektů různě daleko. Myslím, že patříme mezi tu třetinu těch, které jsou s těmi projekty nejdál, některé jsou na začátku. S velkou mírou pravděpodobnosti v rámci těch veřejných zakázek vzniknou systémy, které budou na různém softwaru, budou používat prostě jako rozdílné metody a myslím, že z logiky věci vyplývá, že by stát měl mít ambici, aby ty projekty v budoucnosti převzal nejvyšší stavební úřad, spravoval je, spravoval ta data a aby to bylo na území celé České republiky jako ve stejném systému, protože nedává moc jako velký smysl, aby existovalo jako 14 digitálně technických map a vedle toho spravovali je kraje a vedle toho byl nejvyšší stavební úřad. My v té situaci budeme jako v podstatě mimo ten systém. Nicméně po nějaké dohodě na asociaci krajů se vlastně všechny kraje zapojily do těch žádostí, budeme pracovat na vylepšení toho systému a věříme, že ta jednání o financování provozu a o budoucím převzetí
těch systémů budou pokračovat i s novým vedením Ministerstva pro místní rozvoj. Vedení kraje, to zná pan hejtman, paní radní vlastně uvedli zejména tu projektovou část té záležitosti. Já jsem chtěl zmínit, že technickou mapu můžeme chápat jako projekt, to znamená tu záležitost přípravy, administrace a pak vlastně samotnou realizaci toho informačního systému. K té projektové části vlastně většina byla řečena, ale zdůraznil bych to, že v rámci digitálního Česka, což je vlastně politická záležitost celé České republiky, že budeme digitalizovat, že vytvoříme to digitální dvojče, o kterém mluvil pan Miklík, tak vlastně jsme moderní kraj, zejména v tom slova smyslu, že máme technickou mapu první generace, která byla spuštěna v roce 2015 a víme, co nás bolí a čemu se máme věnovat v té druhé generaci. Vlastně ten samotný projekt má nějaké tři proudy. Za prvé se jedná o rozšíření technologického centra, které vlastně tady funguje, řekněme, pro tu technickou mapu také od roku 2015. A je to nemalá záležitost. Musíme si uvědomit, že tyto služby, tyto garantované služby pro stavební řízení, prostě musí mít nějakou kvalitu z hlediska kybernetické bezpečnosti, z hlediska propustnosti, z hlediska stability a tak dále. Pan hejtman říkal, že garantujeme státu vlastně něco, ale v infrastruktuře kraje, což může být dražší, když se to dělá, řekněme, 14krát, anebo dělá se to 14krát v nějakém prostředí, kde ty technologické centra nejsou srovnané, nejsou unifikované. Takže to je první položka. Druhá položka, ta nejvýznamnější, ta je taky nejdražší, je pořízení samotného informačního systému. Zase musím potvrdit slova pana hejtmana v tom slova smyslu, že pořizujeme významný, tam nahoře je to modře vypsáno, významný, agendový a informační systém veřejné správy. A to jsou tři atributy, které navyšují cenu a kvalitu toho informačního systému. Významný znamená z hlediska kybernetické bezpečnosti a vztahu k té agendě digitalizace stavebního řízení. Agendový, to znamená, už jsme na ministerstvu vnitra vidět jako agenda, to znamená, jsme zaregistrovaným v registru práv a povinností a systém veřejné správy jako takový je provozován ve veřejné správě na krajské úrovni. Ta limitní cena 100 milionů cca, protože teďka se ještě vybírá dodavatel, tak je nějaká indikativní, uvidíme na dalším slajdu, vlastně, co se za to pořizuje. A poslední položkou, která je jako finančně méně vidět, ale pro to, aby to celé běželo, je nesmírně důležité, je to datový management. Ten informační systém má pobrat data, jak tady říkali kolegové, technické a dopravní infrastruktury. A vlastně ta kolekce těch dat vyžaduje významnou komunikaci s obcemi. Máme 215 obcí a už v DTM první generace jsme vytvořili podmínky, aby všech 215 obcí měli tu, řekněme, tu starší verzi té technické mapy. Nicméně ty formální, legislativní problémy, které vznikají a náklady taky samozřejmě s provozem technické mapy, vlastně neumožnili zapojení tolika obcí do té první verze a proto vlastně v té druhé generaci chceme vytvořit maximální prostředí, aby obec a občan mohli vlastně nejvíc jako konzumovat služby z té technické mapy nejenom pro to stavební řízení, to znamená pro nějaké životní situace, které jsou v obci. Údržba té technické infrastruktury, uvedu příklad, provozování kvalitního pasportu veřejného osvětlení, to znamená pak, když mám někde říct, že něco nesvítí, nebo že někde je potřeba svítit, nebo že dopravní infrastruktura je někde třeba potřeba jí opravit a tak dále, tak k tomu přesně slouží technická mapa. Jestli můžeme další slide. Tady, když se bavíme o té nejdražší položce 100 milionů korun, tak tady asi vidět nějaká strukturace a výkony, které se za to mají jakoby províst. Takže zejména se musí pořídit zdrojová referenční data pro to, aby ta geodetická část, to znamená pořízení těch dat v té kvalitě DTM druhé generace, mohla proběhnout. To je ta první položka. A pak už jsou vlastně samotné jakoby položky toho, že v ní bude polohopis a ta technická a dopravní infrastruktura. A z této tabulky, jenom pro tu rychlou prezentaci, jsme tam zdůraznili žlutou barvou, že kraj právě nemyslí jenom na sebe, ale ty žluté položky jsou jako otevřený zejména ve vztahu k těm obcím. To znamená, chceme v obcím pořídit povrchové znaky technické infrastruktury v koridoru dopravy, jak tady bylo zmíněno. Chceme vytvořit kompletní dopravní síť Libereckého kraje, kde budou integrovány zájmy státu, kraje a obcí, což je historicky to Česká republika neměla. A jak jsem řekl nějak v úvodu, že Liberecký kraj má jako, nebo umí nadefinovat ty nedostatky z provozu technické mapy první generace,
tak vlastně v té dopravě ten stav je asi jakoby nejhorší v České republice, jako z hlediska prostorových dat. A tady vlastně máme podporu jak ministerstva dopravy, tak zkoušíme takový experiment toho, že technická mapa Libereckého kraje bude vlastně umět komunikovat přímo s technickou mapou ZSD, to znamená, budeme si ty provozní operativní věci umět sdílet a taky bychom chtěli umět koordinovat zájmy obcí z hlediska toho, že tam vůbec začnou pasportizovat tu dopravu. Neděláme si iluzi, kdybych to měl ohodnotit z hlediska hierarchie, tak ZSD bude třeba mít za jedna, kraj třeba za dvě, ty obce za čtyři, ale rozjedou se. Bude to, to znamená, nebudeme suplovat něco už jako nějakou náhradkou, ale budeme třeba metodou dalších projektů umět zkvalitňovat vlastně tuto evidenci na úrovni obcí. Jestli můžeme další slide. Tady to asi vezmu hodně rychle, nicméně jedno téma tady bylo zmíněné. To znamená, legislativa je z roku 2020, Liberecký kraj se významně podílel na vzniku této legislativy i té vyhlášky, která vlastně definuje, co je předmětem evidence v technické mapě. Nicméně zmínil jsem tam ten, nebo je dobře se zastavit u toho posledního řádku, který tady otevřeli pan Miklík, to znamená za prvé, technická mapa není něco samoučelného, ale slouží digitalizaci stavebního řízení. Nicméně to, jak bude probíhat stavební řízení jako takové, jakoby paragrafově, nezávisí vůbec na tom, jak poběží ta infrastruktura pro sběr dat, protože ta se už opírá o tu historii od roku 2015 a to, co vybudujeme, nebo, ať to dopadne tak, či onak s tím stavebním úřadem, tak vlastně ta infrastruktura bude neměná, bude se rozvíjet jako infrastruktura. Neváže se to na sebe. To znamená, jestliže by byly teďka nějaké dodatečné změny k tomu zákonu 283 z roku 2021, ten nový stavební zákon, tak vlastně nejsou to zmařené investice, ba naopak, víme, kam cílíme, jakože máme vytvořit nějaké služby na portálu stavebníka pro to stavební řízení a je jedno, kde ten portál stavebníka bude, komu bude sloužit a jaký tam budou role těch aktérů, co k tomu přistupují. Jestli můžeme další slide. Tento slide vlastně zjednodušeně říká to, že Liberecký kraj zase je moderní v tom, že napravo je to jakoby změněná verze. Ten zákon akcentuje jenom to, aby existovala vertikální komunikace. To znamená, kraje jsou povinovány reportovat vlastně ty informace o technické infrastruktuře a dopravní infrastruktuře kraje do centrálního systému, který se jmenuje Informační systém digitální mapy veřejné správy, ale vlastně ochota vedení kraje vytvořila v projektu, v projektovém zadání, vytvořit podmínky pro horizontální komunikaci. A to je to, co jsem zmínil před chvilku. To znamená, jestliže ta obec má poskytovat data do technické mapy, tak když nebude vytvořena horizontální komunikace, tak je tam bude dávat, ale nebude z nich nic mít. Bude vlastně vznikat jenom nějaké státní mapové dílo. Nicméně bez zpětné vazby, to znamená, nechá se předpokládat, že i ta kvalita dat bude strašně nízká díky tomu. My říkáme, že bez té horizontální komunikace a prosadili jsme si jak do studie proveditelnosti, tak do těch peněz, které vlastně máme přislíbený na ten projekt, takže vlastně to nemůžeme otrhnout na základě, nebyli bychom dobrým hospodářem na základě vlastně zkušeností z té DTM první generace a proto to tam máme. Myslím, že další slide. No a tenhle slide je poslední v mém rychlém komentáři. Nicméně asi nejdůležitější. Technická mapa vytváří možnost jako informační systém modelování vystavěného prostředí. Je to terminus technicus. A co to je? V podstatě vlevo, tam na té ikonce, znáte katastr nemovitostí dneska, máme s ním zkušenosti, nicméně víme, co v něm je a hlavně, co v něm není. To znamená, ta majetková evidence je v České republice stabilní, ale je strašně otevřená v tom slova smyslu, že akorát známe vlastníky na parcelách. Nicméně ta druhá část nám umožňuje zobrazit reálie, které jsou vlastně ve vztahu k tomu vlastnictví mají nějaký význam. To znamená, můžu jakoby si nechat potvrdit, že na parcele jsou nějaké stavby, typy staveb, například budova, ale ta budova má nějaký připojky, to jsou vlastně jakoby závislá infrastruktura na ty stavby, ale nebo taky transitní a jsme vlastně u nějakých věcných břemen a u nějakých dalších omezení, který zejména se očekává, jak tady pan náměstek zmiňoval vlastně v té technické infrastruktuře, že by měli pomoct tomu stavebnímu řízení, že poprvé vznikne registr správců technické infrastruktury, jejich zájmy v té technické mapě budou vidět. Nicméně tady ty první dva slajdy tam končíme z toho teďka, co je pod zákonem, ale
pan náměstek Miklík tady taky zmínil ten depodup, nebo ten náš pilotní BIMový projekt. A ten je důležitý v tom slova smyslu, že my vlastně dneska konáme podle zákona, ale míříme k nějakému bodu, který je třeba ve středním horizontu a víme, že od roku 2023 se neplní povinnosti jenom z pohledu toho stavebního zákona, ale i z hlediska zákona o zadávání veřejných zakázek pro veřejného zadavatele, a že by k dokumentacím staveb, které jsou pro stavební řízení, měl vznikat nový typ dokumentace v kvalitě BIMu nebo informačních modelů staveb. A to už si pak představme tak, že jako tady vzniká model terénu, vnějšího prostředí té stavby, tak najednou do toho nevsazují dokumentaci, ale model té samotné stavby. Takže vlastně pak můžu modelovat interakci dvou staveb. Například stavím most a ten most můžu prostorově rovnat třeba s komunikací, která už pod ním je. Nebo stavím dvě složité budovy, třeba krajská nemocnice Liberec, a budu ji vlastně potřebovat umístit do prostředí vlastně té stávající nemocnice nebo do toho prostředí toho urbánního prostoru toho města.